Pojď, kosi, pojď. A pojď. No, ukáž tu říčku. A ten komínek. Raz, dva, on ještě hodí tři, kosu. Čtyři, pět, šest, sedm, osm. Víš, kde je zachodě? Devět, deset, nemůže. Dobrý. Mrd hlavu o zem. Třináct. Jeb. Třináct. A třináct, jo. Čtrnáct. Čtrnáct. Se zblíjem. Hej, ty vole. Dobrý, dobře, nebo bude pítám, ty vole. No a je mrtvý, že? No a spínka je to. A spínka je to dobré. A mě dochází baterka, to je v píči. Já nám, já nic nemám, bo. Ježišmarja, kam jdeš? Počkej. Dělej, než mi dojde baterka. Matky, je to dělej, než mi dojde baterka.